Ahoj, já jsem Eliška a pomáhám cizincům učit se česky. V minulém videu jsme viděli, že nejlepší strategie, jak se naučit plynně česky, jak se naučit češtinu opravdu používat, je se češtinu neučit, ale začít češtinu žít. Používat češtinu jako nástroj, díky kterému můžete dělat skvělé a nové a zábavné věci. Dneska se podíváme na podobné téma. Podíváme se na 5 chyb, které cizinci často dělají, když se učí česky. Tak, jdeme na to. První chyba, kterou často vidím, je špatný nebo negativní postoj, negativní přístup. Pokud si neustále říkáte, že čeština je těžká, že to nezvládnete, že to nedokážete, tak si myslím, že sabotujete sami sebe. Češi někdy rádi říkají, že čeština je těžká a že je těžké se naučit dobře česky. Já si myslím, že žádný jazyk na světě není těžký nebo lehký. Myslím si, že všechno je to jenom v naší hlavě a že důležité je mít pozitivní přístup a odhodlání. Takže pokud budete věřit, že to dokážete, pokud se budete učit česky rádi, budete si to užívat, tak to opravdu dokážete. Mimochodem, znáte tenhle citát od Henryho Forda? Souhlasíte s ním? Další chyba, kterou často vidím, je ta, že lidé nemají žádnou strategii. Občas vidím klienty, kteří ke mně přicházejí, že se učí tak nějak chaoticky nebo bez systému. Používají nějakou učebnici, protože ji dostali v kurzu, dělají nějaká cvičení, protože jim je poslal jejich učitel, ale vlastně vůbec nevědí, co dělají a hlavně proč to dělají. Ale pokud chcete začít češtinu opravdu používat, tak musíte začít být trošku systematičtí. Musíte si najít nějaký systém, který bude pro vás efektivní a který vás bude bavit. Myslím si, že je důležité přestat spoléhat na učitele, přestat si myslet, že on je učitel a on mě naučí česky, ale úplně to obrátit a uvědomit si, že já jsem ta aktivní, já se chci něco naučit a já rozhoduju o tom, jak to budu dělat a proč to budu dělat. Myslím si, že je hodně důležité začít být zodpovědný za svůj vlastní úspěch. Pokud potřebujete používat češtinu v práci a chodíte na kurz, kde se učíte o zvířatech nebo o českých tradicích a svátcích, tak máte podle mě špatnou strategii. Pokud se chcete učit česky a v pondělí ráno se vzbudíte a řeknete si tak, měl bych se učit česky, tak co budu dělat a přemýšlíte a plánujete a potom už je moc pozdě a vy musíte jít do práce, tak si myslím, že máte špatnou strategii. A pokud je vaší prioritou mluvit, komunikovat s lidmi, mluvit s Čechy, ale nemáte kolem sebe žádné kamarády, ani kontakty, nebo kolegy, nebo lektory, se kterými můžete pravidelně mluvit a pravidelně trénovat, tak si myslím, že máte špatnou strategii. A s tím souvisí i chyba číslo 3. Nemáte žádný cíl. Přemýšleli jste někdy nad tím, jaký je váš cíl, co se týče češtiny, třeba za 3 měsíce, nebo za 6 měsíců, nebo za rok? Kde chcete být za 3 měsíce? Co chcete umět? Kde chcete češtinu za 3 měsíce používat? Existují lidé, kteří, když se učí cizí jazyky, tak žádný cíl nemají a funguje jim to skvěle. Jsou to většinou lidé, co mluví více jazyky a učení se cizích jazyků je prostě baví. Je to jejich koníček, je to jejich hobby. Užívají si to, mají to rádi. Ale když se podívám na své klienty, tak mám pocit, že většina z nich to tak nemá. Pro většinu mých klientů učit se česky není jejich koníček, není to jejich hobby, ale dělají to, protože češtinu potřebují. Například protože jejich rodina žije v Praze a musí se tady nějak domluvit. Takže pokud nemáte žádný cíl, tak máte možná v hlavě tu myšlenku musím se naučit česky. Jenže naučit se česky je obrovský cíl, je to mega cíl. Je to projekt, který může trvat i několik let. A pokud máte v hlavě tuhle představu, musím se naučit česky, tak si myslím, že to je velký stres, velký tlak
A že váš mozek se často zablokuje, protože si řekne, ne, to nezvládnu, je to moc těžké, je to moc komplikované. Cítíte se zavalení, cítíte se zahlcení. Pokud si ale stanovíte jasný a konkrétní cíl, na čem chcete třeba následující 3 měsíce pracovat, tak najednou se z toho obrovského systému stane jenom docela malá, úzká a jasně definovaná část. A váš mozek se sklidní, protože si řekne, aha, už to není ten mega projekt, ale už je to něco malého, konkrétního a tohle zvládnu, tohle dokážu. A vy potom přesně víte, na čem konkrétně budete v následujících měsících pracovat. Už se neučíte tohle, není to chaos, ale učíte se jenom to, co jste si vybrali. Učíte se tu vaši prioritu. A hlavně, když se potom za 3 měsíce podíváte na svůj cíl, na svoje priority a vidíte, že jste je zvládli, že jste to dokázali, že jste se zlepšili, tak je to velká motivace do budoucna. Protože si řeknete, jo, dobrý, zvládla jsem se naučit tuhle malou část a teď si vyberu zase další část a na tu se budu soustředit v dalších měsících. Další 4. chyba je perfekcionismus. Z mojí zkušenosti vím, že hodně lidí si myslí, že musí nejdřív dobře umět česky, musí umět dobře koncovky a prepozice a gramatiku a slovíčka a potom, až to všechno poskládají dohromady, až budou znát všechna pravidla, tak potom přijde ten okamžik, teď, kdy můžu vzít ten svůj perfektní systém a začít ho používat, začít mluvit. Jenže bohužel si myslím, že tenhle perfektní moment, to teď, nikdy nepřijde. Já mám tenhle problém taky. Jsem perfekcionista a často chci, aby všechno bylo dokonalé. Ale snažím se s tím bojovat. Dám vám jeden osobní příklad ze svého života. V roce 2018 jsem začínala tenhle kanál a tehdy jsem ještě neměla tolik zkušeností jako učitelka češtiny. Neměla jsem dobrou kameru, neměla jsem dobrý mikrofon, nechtěla jsem být vidět na videu a už vůbec jsem nechtěla viset někde na internetu. Ale nakonec jsem si řekla, že to překonám, že tu bariéru překonám a prostě jsem šla a to video jsem udělala. To video jsem natočila. Bylo to video o tom, jak v češtině vyslovit ř. A je zajímavé, že to je dneska nejpopulárnější video na celém kanále. Vidělo ho už skoro 100 000 lidí. Kdybych si tenkrát řekla, ne, ještě ne, počkám, až budu lepší učitelka, počkám, až budu mít lepší kameru a mikrofon, tak si myslím, že tenhle kanál by možná vůbec neexistoval. Takže zpátky k češtině. Pokud se učíte česky, protože chcete mluvit česky, protože chcete češtinu používat, tak nečekejte a prostě začněte. Začněte mluvit, dělejte chyby, poučte se z těch chyb, podívejte se, co jste udělali špatně, řekněte to příště znova, udělejte další chybu a takhle pokračujte dál a dál a pomalu, postupně, krok za krokem se zlepšujte. A poslední chyba je nemít motivaci. Někdy mi moji klienti říkají, že se chtějí naučit česky. A já se jich ptám, aha, a proč? Proč se chceš naučit česky? A oni říkají, no, protože žiju v České republice a tak bych asi měl umět česky. Ale když se jich ptám dál, tak zjistím, že oni češtinu vlastně vůbec nepotřebují. Pracují v mezinárodní firmě, kde všichni mluví anglicky. Doma mluví anglicky. A když jdou do obchodu, tak jim stačí 3 věty, které umí dobrý den, kartou prosím, nashledanou. Mám pocit, že lidi se někdy učí česky, protože tady žijou v České republice a myslí si, že by asi měli mluvit česky. Že by bylo dobré, kdyby mluvili česky. Ale vlastně češtinu moc nepotřebujou a vlastně se ani nechtějí moc učit česky. Pokud to máte takhle, tak si myslím, že je mnohem lepší, když svoji energii a čas investujete do nějakého jiného projektu. Do něčeho, co vás opravdu zajímá a baví. A nebo se zamyslete a zkuste najít nějakou novou opravdovou motivaci.
Co skvělého a zábavného byste mohli dělat, kdybyste mluvili česky? S kým byste mohli komunikovat? Koho byste mohli potkat? Jaké věci nebo aktivity byste mohli dělat? Co když třeba milujete klasickou hudbu? Kdybyste mluvili česky, mohli byste jet na festival, sami si koupit lístek, poslouchat české skladatele, potkat české interprety. Možná byste potkali Čechy, kteří mají stejné záliby, stejné koníčky, stejné hobby jako vy. A dokázali byste správně vyslovit jméno svého oblíbeného skladatele, jako třeba Dvořák. Takže ještě jednou, tohle je podle mě 5 chyb, které cizinci často dělají, když se učí česky. Číslo 1, mají špatný nebo negativní přístup. Číslo 2, nemají strategii. Číslo 3, nemají cíl. Číslo 4, jsou perfekcionisti. A číslo 5, nemají správnou motivaci. Pokud nejste začátečník, pokud už se česky nějakou dobu učíte, ale máte pocit, že to úplně dobře nefunguje, tak vás chci moc pozvat do svého online programu, který jsem nazvala Study Like a Pro. Za měsíc se tam naučíte, jak si vytvořit zábavný a efektivní systém. Najdete si svůj vlastní způsob, jak se učit česky. Začnete češtinu žít a začnete češtinu konečně aktivně používat se svými kamarády, se svojí rodinou nebo kolegy. Link vám dám dolů do popisku a moc se na vás těším. To je všechno, zatím se mějte. Ahoj!